A my teda v téme charity ešte zostaneme. Nedám priestor pani Kuchinkovej, lebo máme tu trošku krátkosť času, aby sme všetko stihli včas. Ale ak náhodou ostane ešte priestor na záver, tak bude aj priestor na otázky. Panel teda uzavrie naša hostka z Českej republiky. Iva Kuchinková z Českej charity je manažérkou pre sociálnu oblasť a spoza hraníc nám prinesie pohľad na to, ako sa s touto témou vysporiadali v českom legislatívnom prostredí a v čom nám môže byť možno v tejto téme aj Česko príkladom. Nech sa páči. Děkuji za slovo. Děkuji. Vážení otcové biskupové, představitelé církve, bratři, sestry, vy, kteří jste tu z veřejné správy, vy, kteří se snažíte nějakým způsobem řešit lidská práva. Přicházím za váma s tím, abych vám představila naši charitu Česká republika. A když ji chci představit, musím začít od začátku. My jsme se znovu narodili, přestože už máme 100 let, právě po revoluci. V čem to bylo jiný? Po sametové revoluci lidé byli srdeční, empatický, přijímali jeden druhého, byli prostě otevření solidaritě a vlastně ten svět se budoval lépe. Bez toho by vůbec ta organizace, tak jak díky Bohu vznikla, nemohla být. My jsme vznikli a jsme prostě velkým poskytovatelem v České republice, máme 20% celého sektoru. Jsme vlastně druhou největší humanitární organizací, máme opravdu velké spektrum zdravotních i sociálních služeb. V číslech jenom upozorním na to, že máme zhruba 390 000 klientů za rok. Ti samozřejmě využívají někteří služby i každodenně, opakovaně. Máme opravdu mnoho pracovnic a pracovníků, nebudu tím zdržovat, ale skutečně to velké dílo by se nestalo, kdyby lidé nepřemýšleli jinak než v této době. A na to bych chtěla upozornit. Tady vidíte vlastně naše regiony. Na Moravě jsme byli trochu aktivnější, takže v podstatě je tam těch služeb ještě větší pokrytí než v Česku a v podstatě jsme zaměření opravdu na všechny cílové skupiny, na kohokoliv, kdo to potřebuje. S boží pomocí poskytujeme 186 služeb zdravotních, poskytujeme 365 preventivních služeb, poskytujeme 82 poraden odborných sociálně právních plus poboček, poskytujeme 350 služeb péče, a to ať už v ambulanci, v domovech, v terénu, prostě kde je potřeba. A poskytujeme také na 7 místech v České republice centra pro migraci, ale samozřejmě máme i spoustu projektů, které jsou na tuto problematiku zaměření. Protože mám za úkol i vlastně dojít k tomu, jak vlastně vznikla naše advokační činnost, tak bych upozornila na celorepubliková kolegia. Jsou to v Česku platformy, které jsem kdysi zavedla proto, abych mohla dohlížet na to, jak vlastně vznikají domovy pro mámy, protože vlastně po revoluci vznikaly první lidé bez domova a také samozřejmě maminky samoživitelky nebo tatínkové samoživitele. No a já jsem potřebovala vědět, jak tu službu poskytují, jestli to má smysl. A to je právě jedno z těch věcí, na které chci tady upozornit. My máme dneska mnoho sociálních služeb a dobrých služeb a máme mnoho dobrých sociálních pracovníků v přímé práci, ale oni nemůžou odvést tu práci do konce, protože nemají kam ty lidi posouvat. A to je problém nejen u nás, u vás, je to v celé Evropě. Zítra bude velká konference začínat v Bruselu právě na toto téma, kde se sjedou lidé bez domova v rámci Evropské sítě proti chudobě a kde budeme poslancům v Evropě předkládat, co je potřeba dělat, aby jsme byli výtěžní, aby ty lidé, víte co, no je to úžasné, my umíme dát najíst, je to někdy těžké, my umíme prostě toho člověka nechat umýt, obléknout, postarat se. No ale to přece není to, co chceme, že jo? My chceme, aby byli samostatní. A po revoluci, to abych já osamostatnila maminky, tak jsem měla smlouvy s každým městským úřadem v celém Jihomoravském kraji. Stálo mi to za to. A vlastně do 2 let ty lidé bydleli.
A sociální pracovník v případě, že potřebovali, chodil za nimi. No a to se dnes neděje. No a právě, že v těchto odborných kolegiích nejen, že pomáhám kolegům, když si neví s někým rady a můžeme ještě udělat nějak tu službu líp, kde je odborně zastřešuju, ale prostě také vlastně tam řešíme legislativní změny, také tam řešíme, co nefunguje, také tam vlastně dostávám od nich kazuistiky a vlastně to, co se děje v terénu, nebo také ty kolegia jsou i výjezdní, takže se jdeme podívat do lokalit, do míst, prostě do služeb, abych věděla, když prostě dělám advokační práci, o čem mluvím. Je to prostě naše deviza, je to náš poklad a vlastně jsme za to hrozně moc rádi. Postupně, když jsem přišla před 12 roky, po zhruba přes 20 let praxe, na Charitu Česká republika, kde si mě pracovníci vyžádali s obavami, protože jsem byla z Prahy, teda nebyla z Prahy a byla jsem z Brna a měla jsem dojíždět ještě od malého dítěte, tak postupně potom vznikl tým, že vlastně máme tam Kláru jako kolegyni za migraci, Lidušku kolegyni, která má na starosti zdravotní služby a mě, která má na starosti zbytek, to je ten celý sociální sektor, včetně dobrovolnictví, včetně prostě humanitární pomoci a různých doplňkových aktivit. Na co jsme kladli důraz od začátku, byla participace, abychom prostě komunikovali napříč charitou, protože my nejsme střešní zařízení, Česká charita není prostě, že by měla mandát na to prostě úkolovat. Já když něco chci udělat, tak já prostě musím ty lidi podpořit a zmotivovat. To znamená, že ty naše závěry jsou svobodné, jsou rozhodnutím a vlastně ke mně se sejdou a na základě toho děláme pak další kroky. Takže participace vnitřní, ale i vnější. Protože jsme zjistili, že když už máme na něco názor a dáme připomínky a dobré, kvalitní připomínky, tak se také jako neziskové organizace někdy střetneme, protože prostě jiná organizace má trošku jiné zkušenosti a jiné zájmy. A vlastně tady začala taková, jak bych to řekla, úžasná práce, že kromě toho, že jsme pouze ze začátku připomínkovali legislativu a vyjadřovali se k tomu, co se připravuje, tak jsme se začali propojovat do různých iniciativ, platform. Prostě tam, kde to šlo, tak, aby prostě to, co bude výsledkem, bylo vyjednáno a s tím už jsme šli za představiteli prostě té které vlády, toho kterého ministerstva, kde se to prostě týká. A to je vlastně aktuální stav té naší advokační činnosti, že vlastně my nejdeme nikdy sami. Jo, máme iniciativu pro rovnost, spravedlnost, lidská práva, kterou zastřešuji. Tam řešíme dávkové systémy, tam řešíme prostě, kam půjdou evropské peníze. Máme platformu za důstojnou mzdu. Tam se schází ekonomové, univerzitní profesoři, neziskovky, prostě opravdu celý sektor, odborové organizace a propočítáme každý rok zpětně na ten rok, kolik vycházela důstojná mzda. Aby se lidé mohli hájit. Aby věděli prostě, co je normální, co je běžné, za co se běžně žije, a když jim někdo říká, to by to nestačí a takhle vlastně tohle jako je jako to rád, co bys chtěl ještě. Ne, prostě, aby se měli na co odkázat. Abychom ty lidi učili přemýšlet a nenechávat se zotročovat. Protože tam jsme viděli mnoho výsledků, organizací, kterým jde biznis nahoru, ale mzdy těch zaměstnanců ne. A že prostě po covidu tohle se děje v rámci celé Evropy, to víme. Jak to, že to šlo předtím, než byl covid a před prostě, že jo, válkou na Ukrajině a teď ne. Jsou tam zájmy a my musíme přemýšlet moudře. Víte, prostě my jsme se po revoluci nebo při revoluci naučili, to bylo takové to heslo Masaryka, pravda osvobozuje, pojďme za pravdou. Je to fajn, ale pravda vás může taky položit. Když řeknete klientovi pravdu a nepodáte mu pomocnou ruku, tu láskyplnou ruku, tak ho složíte. A když to s tou láskou neprovázíte, no tak prostě on to nezvládne, protože si nevěří, protože je tam spousta problémů. No jo, jenže když už prostě my toho člověka podržíme, tak my zapomínáme potom na tu moudrost. A to zapomínáme i v těch našich rozhodnutích státních.
na to, co bude za 5 let, za 10 let s našimi dětmi, s našimi bydlením, s našimi rodinami a s našimi klienty. Takže jsme si prostě právě udělali takto mnoho platform, kde se řeší určité věci, kde jsou specialisti a za těmi jdeme. To znamená, že se vlastně snažíme o ochranu prostě znevýhodněných dětí. U nás v Česku jsme na žebříčku Evropy prostě úplně někde ke konci. Opravdu, já na posledních jednáních Ministerstva práce a sociálních věcí jsem slyšela, děti nás nezajímají. Jako to je nám úplně jedno, co s nima bude, prostě když jsou v chudobě. Prostě za to si můžou rodiče, taky nemají mít. Takto, tento přístup. Když prostě jsme vyjednávali příjmy a sociální dávky, mzdy, jak jsou nastaveny třeba v sociálním sektoru a prostě dávky, tak jsem slyšela, lidi si strašně moc dovolují, není kde parkovat, musí schudnout. Lidi prostě nepotřebují mít 2 dovolené. Jako co si to dovolují takhle cestovat? To opravdu jsou slova lidí, kteří byli prostě činní hodně vysoko v České republice za té předchozí vlády a my s obavami očekáváme, co bude s tou další. Protože víte, jak to vlastně vypadá aktuálně s novou vládou v České republice. Jak můžou lidé, kteří chtějí zastupovat lidi, hovořit o lidech takto? To vám nepovím. Ale prostě opravdu ta nepřejícnost, ta zásluhovost, ta snaha dostat lidi v podstatě dolů a moc s nimi manipulovat. A z toho samozřejmě pak vzniká hodně v Česku, opravdu bují biznis s chudobou, kdy lidi dělají šedé ekonomice, protože je nikdo nevypustí z předlužení. Obzvláště lidé, kteří jsou v produktivním věku, se z předlužení prostě u nás nedostanou. Proč? Jak to, že to neřešíme? No, protože je to hodně výhodné pro určité. Dostupné bydlení u nás je v podstatě nedostupné. Zbývající kapacity jsme zaplnili tím, že jsme pomáhali lidem, kteří utíkali před válkou. Jestliže z azylového domu o třeba 80 lidech v Praze prostě uspokojíme, že ubytujeme někoho, jednoho člověka 2 za rok, všichni ostatní jdou na ulici a jdou tam jednou, po druhé, po třetí, po 5., po 10. No, když se takového člověka zeptáte, chceš jít na azylový dům a chceš to řešit? Co vám řekne? Už nechce. On nevěří, že ho společnost přijme, že dostane tu šanci, kde jsou zaměstnání, prostě, u kterých by bylo adekvátní bydlení, kde jsou prostě možnosti pracovat za takovou mzdu, abych si pořídila byt, jako myslím tím nájem. Teď ten nájem je vyšší skoro než tam mzda minimální, aspoň u nás. Systém financování. Tady jsem slyšela spoustu problémů, my je máme taky. Máme dvojí systém financování příspěvkových organizací státu, takže ti mají prostě o 1/3 vyšší mzdy, lepší rozpočty, ale zase poskytují pouze péči lukrativním klientům, co si to budeme povídat. No a vlastně u nás v neziskovkách to potom prostě drhne, protože dostaneme na rozpočet 50-70%, podle toho, jak to vychází, jak v kterém kraji. No a samozřejmě se teďka bojíme třeba o poradenství, protože se také chytají toho, že by škrtali, že přece i když narůstá chudoby, tak vlastně jako nebudou narůstat rozpočty. Takže to je další téma, kde se hodně pereme a samozřejmě také to, kam půjdou evropské peníze. Předchozí vláda, ještě ta předtím, za Andreje Babiše chtěla 25% evropských fondů dát do struktury, do strukturálních fondů, to znamená na dálnice, jako dálnici Praha-Brno asi znáte, že už tam protekly miliardy a že vlastně by mohla být třeba zlatá. No a vlastně my jsme uhájili, vrátilo se pouze 15%. Těch 10 slíbila poslední vláda, že je vrátí, i když bylo nachystáno z čeho, tak prostě to neudělali. Proč? Jo, bylo mi řečeno, že kdyby nebyla ta jako výstavba dálnic, tak by to možná udělali. To jsou slova přímo bývalého premiéra. Lidé bez domova, na ulici se nám dostává teď čím dál víc lidí, kteří prostě jsou mladí. Opravdu jsou to děcka, kteří vlastně nemají žádné zázemí.
také staří lidé, kteří prostě nejsou, jakoby, že měli extra příjmy, nemají velký důchodek, nikdo je nechce, nemají šanci zaplatit nájem a teď nám půjdou ještě dolů dávky. Od dubna si víte, že my máme super dávku novou a vlastně ty koeficienty a všechno šlo dolů. Péče o seniory. Snažili jsme se, aby v rámci Národního plánu obnovy prolobovali jsme tam 8 miliard, aby se rozprostřely zdravotní služby, péčové služby, aby se zapojila street medicína, prostě další věci. A vlastně skončilo to v pobytovkách, protože je to výhodné pro pojišťovny, staví se nový systém. V podstatě stále je co dělat. Víte, prostě nejsou za námi velký výsledky, kroky, krůčky. Ale kdysi mi řekla kolegyně od Olgy Havlové, paní Milena Černá, když jsem nastupovala na svoji pozici na charitě, tak mi řekla, víš, výsledkem úžasným je už to, že něco zastavíš. Nebo že prostě alespoň to zbrzdíš, anebo že to není v plné intenzitě. A v tomto smyslu vlastně rozvíjíme tu naši advokační činnost v těchto oblastech. Já to nebudu všechno číst, protože mám jenom hrozně moc málo času. Tady se na mě signalizuje, že už budu končit. Tak já to jenom proklikám. Vy se pak podíváte později. Je tady vlastně to, co chceme dělat se sociálníma dávkama. Potřebujeme, aby takzvaná složka na dítě, kdy už dávku na dítě nemá dostat dítě v České republice, ale prostě zásluhově ti, kteří žijí v té domácnosti, je tam třeba 10 lidí, že jo, prostě když někdo selže, tak se má krátit. Věříme, že teď ta další vláda to spraví, protože jinak to půjde k ústavnímu soudu. Je tam třeba zásluhovost. Ve strategii sociálního začleňování máme definováno, že při sociální práci nesmí být aplikované zásluhovost, protože to škodí, protože těm lidem nepomůžeme. Protože my je potřebujeme z toho dostat, motivovat, aby uvěřili, že se to může vůbec změnit. Teď máme přímo zásluhovost v dávkovém systému a velmi silně. Je tam prostě to, že rétoruje sám ministr bývalý, v podstatě, že kdo pracuje, bude mít lepší dávky. Přijde vám to v pořádku? Když někdo pracuje, měl by mít lepší dávky? Nemělo by to být tak, že když někdo pracuje, tak by neměl vůbec potřebovat dávky? Kde je motivace k práci? A proč by měli být všichni prostě na dávkách? To stejný, když teď se snižuje a postupně se bude snižovat důchod pro seniory. To budou všichni, jako i když pracovali celý život, žebrat o dávky? A to ještě nedostanou, protože třeba nedostanou smlouvu, protože se vůbec neřeší to, že ti, kdo pronajímají byty, tak neodvádí daně. Je to u nás normální. Ekonomika nejvíc odvádí v ekonomice prostě ti, kteří pracují. A ti, co mají nejnižší mzdy, odvádí vlastně nejvíc, 50%. Ale prostě, když budete businessman, budete mít přes 1 milion, u nás jsou ještě koruny, že jo, budete mít 1,5 milionu, tak se můžete přihlásit k paušální daní, zaplatíte měsíčně 7 000, no a oni vám ještě 3,5 vrátí na sociálních dávkách, není to výhodný? Proč se nezamýšlíme na změně ekonomických systémů? Proč vlastně neodvádí poměrně taktéž ti, kteří mají ty miliardy? Pani Kuchinková, otvorili ste viacero otázok, na ktoré asi budeme musieť odpovedať v rámci diskusie, ale poprosím vás o záverečné slovo. Dobře, takže já to už fakt proběhnu, čili snažíme se, aby jsme lidi vypustili z vlastně odlužení, abychom lidi prostě, my jsme psali zákon o podpoře v bydlení od 1.1. U nás začne řešit bydlení nový zákon. Doufáme, že to pomůže aspoň z části zabydlovat právě lidi, kteří jsou v bezdomovectví, kteří potřebují prostě opravdu akutně pomoc. Snažili jsme se a snažíme se ochraňovat děti, prostě řešit jakoby to, aby měli přístup ke vzdělání a hlavně děti potřebují celý ten život průvodce. Když žijí v chudobě nebo mají nějaké znevýhodnění, opravdu nestačí jen ta rodina a jsou na to projekty, prostě jsou na to data, takže prostě se snažíme prosazovat, aby opravdu dostali pomoc včas. Snažíme se o změnu financování, o to, aby příští evropské peníze šly také do sociálního systému a vlastně, aby tam byly ale funkční, aby to nebylo prostě tak, jak jsme to viděli v mnohé případě v předchozím období.
lidi, už je to fakt poslední, lidi bez domova prostě jsou pro nás strašně velkou výzvou. Jestliže jsem dřív říkala, pošlete ty lidi na charitu a nedávejte jim dary, tak dneska říkám, musí si vyžebrat 150 korun, aby mohli přespat a musí si vyžebrat ještě alespoň 200 korun, aby měli co jíst. Tak to jsem chtěla jenom říct, abyste neodvraceli od lidí, kteří nemají co jíst jako zraky. Vnímám to u kostelů, vnímám to prostě na ulicích, ty lidi opravdu nemají lásku, nemají za kým jít a prostě tu pomoc jenom v rámci charit a jiných služeb neuděláte. Ďakujeme veľmi pekne za túto záverečnú výzvu, budeme na to hľadieť. Ďakujeme za viacero otázok, ktoré ste položili. Myslím, že budeme viacerí musieť ešte o tom prediskutovať a zamyslieť sa nad tým, aby sme našli správne odpovede. Ale na to bude vlastne určený záverečný panel, ktorý začína o chvíľu, kde teda vystúpi viacero ľudí z prostredia Slovenskej katolíckej charity, prezident charity, generálny sekretár, takže budeme hľadať spolu tieto otázky. Ja na teraz veľmi pekne ďakujem pani Kuchinkovej z Charity Česká republika. A vás všetkých pozývam ešte na krátkých 10 minút na občerstvenie. Samozrejme, máme tu pani Hulmanová, ešte má záverečné slovo. Ja by som chcela poďakovať Lukášovi Kekelákovi, že nás sprevádzal dnešným dňom. Teraz nás bude ďalej sprevádzať pani Tamara Lesná, ktorá je hovorkyňa Slovenskej katolíckej charity. Ďakujem pekne.